Takže vítejte lidi, já jsem Pauli, je to tedy další našeho gameplay ze hry City Skylines, takže my se vrhneme na to. Koukám, že jsme přesně tam, kde jsme skončili, to není žádné překvapení a jdem pokračovat. Takže každopádně jsem si všiml jedné věci, že tady máme trošičku ještě kabely, které tady jsou, pokud jsem petul, prostě už nepotřebné. Tady je sice taky nepotřebný, ale a to vás také zůstane. Výborně, takže tady máme další místo, kde se můžou stavět paráčky. Výborně. Či máte problém s odpadem? Proč máte problém s odpadem? Tady to není zase tak moc extra použité. Dobře. Tohle to určitě vytvářet nějaký bordel. Takže co kdybychom tady udělali takovou jenom malou odbočku? Tak já vím, že se vám to líbit nebude, ale stěžujete si na problémy s odpadem. Šup sem s tím hezky. A možná bych to mohl okolo hezky zastavit nějakýma parčíkama. Aby se jakože neřeklo out of the city limits, ok. Ještě jeden bych sem hodil, tak nádhera. Moc lidí tady už okolo bydlet nebude, jsou tady parky. Tohle by nemělo dělat sem větší problém. Tak. Co budeme potřebovat udělat? Vy máte taky problém s odpadem tady všichni? Proč máte všichni problém s odpadem? Protože tady máte opravdu problém s odpadem, ale to vyřešíme trošičku jinak. To vyřešíme takhle. Šup, žádný problém s odpadem. Je to tak? Je to tak. Tady byste možná tak mohli mít problémy s odpadem a nad tím jsem tady přemýšlel. Nepletu se, nebo jsem nad tím pak přemýšlel. Myslím, že jsem opravdu nad tím přemýšlel. A chtěl jsem tady... Čekat, tady to je bez semaforů, nebo tam jsou, tady jsou semafory. Takže to je v podstatě jedno, jestli tady dám ještě jednu takovouhle malou ulici. Šup, tak jedna malá ulice a hodím vám sem taky jednu tu kravinku. A zároveň jsem sem chtěl ještě hodit hřbitov. Šup, protože pochopitelně vy teď nemáte žádnou takovouhle krásnou službu, tak ji dostanete teď. Když ty bys měl zpracovávat, tak bys měl tohoto zásobit energií, ne? Dobře. Energii sem teda přivedu z druhé strany. Kdyby náhodou, tak budeme mít i další přístup. Tak výborně. To by bylo tohle. Tady se nám to krásně rozrůstá. A tady nad tím jsem pokud se potu přemýšlel ještě. Takže tady tato by se dalo využít nahoře. Já si myslím, že si to trošku víc místa. Ale to doufám, že vadit nějak extra nebude. To mělo vypadat takhle. Aha, já mám zase to je ten nástroj. Já bych chtěl rovnou cestu. Tak, to mě štve, tady mám takhle málo místa. Opravdu myslím, že tady toho místa bude víc. Nevadí. Takhle. Tohle není asi moc rovný, co ty na to? Já bych to rád rovný. To asi fakt není rovný. No nic, ale já to udělám v tom případě tak, aby to aspoň vypadalo, že to je rovný. Dejme tomu. Tak, a co jsem tady chtěl udělat? Tady, kanceláře. Kanceláře jsou cool. Tak, výborně, hezky to tady vyplníme všude kancelářema. Šup. Šup. Výborně, to by možná mohlo stačit. Budete potřebovat energii, nebudete, výborně, to je tady, ale budete potřebovat vodu. Tomu naprosto rozumím. Výborně, takže budete potřebovat práci, což už zase potřebujete, taky máte kanceláře. Tady bych mohl možná udělat i tady. No také, že udělám. Protože proč sakra ne? Kanceláře jsou dobrý. Kanceláře dávají taktéž pracovní místa a neprodukují žádné znečištění, takže je to v podstatě výhodnější. Když se tak nad tím zamyslíme. Tak, nádhera. Tady byly kanceláře. Tady byste asi pravděpodobně všude neměli vodu. Tak vás zavodníme. Voda začíná být trošku problém. Energie vypadá úplně v pohodě, ale voda... Dobře, rovnou sem jednu přihodím, kdyby náhodou. Připojí se tam, prosím. Prosím, výborně. A každopádně asi budu třeba něco vypustit. Ale to musím připojit. Tak, nádhera. Ale krásně se to znečišťuje. Neříkáme, to je pěkné, ale je to pěkně udělané ve hře. Tady
To furt vypadá jako velký dopravní problém. To je pravda, to vypadá opravdu jako velký dopravní problém tady. Tady by možná tohle vůbec nemělo být spojené. Někde. Co bychom to udělali takhle? Takhle bychom to mohli udělat. Tady uděláme jenom odbočku. Ne, obráceně. Tady uděláme jenom odbočku sem a tady jenom odbočku sem. Nevím, jestli to nějak se chystá pomoct, ale uvidíme. Přemýšlím, jestli se to, co jsem teď udělal, bude mít nějaký význam. Nějaký určitě. Nevím přesně jaký, ale význam to bude mít určitě. Tak, co se vám tady nelíbí? Vy furt máte problém s odpadem tady? Ne, tady nemáte problém s odpadem. Promiň, ale nemáte. Tady nemáte problém v podstatě s ničím. Tak tady krásné kanceláře se začínají stavět. Nádhera. V tom případě energie by se tady měla krásně distribuovat sama. Tak v tom případě tohoto už můžeme dávno, dávno zničit. Tohle v podstatě taky, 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 taky a tohle už asi ne. Výborně, to by teda bylo. To tady je v podstatě už taky úplně zbytečný. Tohle to tady zatím necháme. No, vypadá všechno v pohodě. Zatím tady nechce bydlet víc lidí. Dobře, ježiš, tady toho je. Máme moc obchodů, evidentně, dobře. To vyřešíme, máme moc obchodů. Když tady v těch obchodech nechcete pracovat, tak tady ty obchody nebudou. No, rozumíme si? Rozumíme si. Šup, takže obchody koukejte vypadnout. Proč se tady tohoto zobrazuje zpátky, tyhle ty modrý kravinky? Když je tady nějaký divný tohle, se furt se tady zobrazuje. Tak se tam dám na tam baráky, nebo bych tam mohl dát kanceláře? Já tam dám kanceláře, protože proč se kranne, kanceláře jsou dobrý. Šup, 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 šup. Musíme se zbavit těch modrých místeček. Tak, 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 nádhera. Pár kanceláří se určitě nestratí, víte, hned automaticky se ty místa zabírají, protože máme ještě nějakou malou poptávku po industriálních zónách, což jsou v podstatě i kanceláře v našem případě. Šup, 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 šup. Všechno tady zbouráme, tyhle ty budovy. Uvažuji o tom, že bych si, no to je neskutečný, že bych si sehnal mod, který tohle to bude dělat za mě. Ten mod existuje, je velmi dobrý údajně, ale nechce se mi do toho nějak. Ten má tomu slínej evidentně. Taky se bojím, že kdybych se stáhnul nějaký mody a nefungoval by, tak by to nebylo vůbec dobrý. Ok, moment, tady ty lidi opravdu bydlet nechtějí. Tady taky v tomhle tom okolí blízkým. Tady v tom okolí nechtějí bydlet lidi. A já bych řekl, že kancelářím by tady žádný problém nic nedělalo. Ani se jim nedivím, tady nechtějí bydlet. Tak tady budou bydlet kanceláře. Proč se krane? Tady to vypadá jako problematická část. Takže to tady asi bude pravděpodobně problematická část. To kdybych to tady upgradeoval hezky na troječku, tady to je ty. Klidně i takhle. Nevím, jestli to nějak extra pomůže, ale můžeme to zkusit. Tak, tady zatím všechno vypadá dobře, tady jsou kanceláře, tady teda ty baráčky jsou pěkně, 12 000 lidí, jde to výborně. Je pravda, že to jde hodně pomalu, ale jde to dobře. Koukám, že hodně lidí tady jede z práce někam, nebo do práce právě. Uvažuji, jestli by nebylo lepší. Ježišmarja, tady je strašně moc těch aut. Který tady dělají bordel. Já vidím jako problém. Počkat, tady by asi možná chtěli mít nějakou otočku. Nebo ne? Tak vy se tam nemůžete dostat asi. Jo, vy se tam nemůžete dostat. To je ten problém. Vy byste tady chtěli mít
kruhovej objezd, nějaký malinký. To není zrovna malinký. Mě štve, jestli to nezobrazuje. Tohle to jsem chtěl. Dejme tomu takhle. A spojit. Čup. Tak máte tady hezký kruhový objezd. To je podle mě to, co jste po mně chtěli. Jop. To má jako jednosměrku tady nebo co? Jo má, to je v pořádku tohle. A tohle se tady je v podstatě úplně zbytečný. Tak, nádhera. Tak, to je podle mě docela důležité. Počkat, Racek. Můžeme ji kliknout a přejmenovat ho? To jsem někde slyšel. Ne, tak na Racka evidentně nemůžeme. Nevadí. Tady to vypadá dobře, ale tady je problém. Tady jezdí hromada aut. Zatím to tak nechám, tomu se budeme muset věnovat někdy příště. Bude to asi velmi důležité. Tady ten hřbitov teda vypadá pěkně. Pěkně za to, nečištěně. Možná bych mohl dát také vedle nějaký park hezký. Myslím si úplně jistě, jak moc to zvýší. Jak moc to pomůže, tak jako proč sakra ne. Trošku by možná mohlo. Každopádně to vypadá pěkně, tady basketbalové hřiště. Dokonce tam někdo i hraje. A... opravdu vidíte to? Oni opravdu hrajou. Se dělají evidentně furt to samý. Ano. Dělají, ale hrajou. Hoho. To je cool. To je hodně hustý. Tady všechno vypadá v pořádku. Jsou tady ještě volné místa, jsou tady ještě volné místa, kde si můžete postavit dům. Když o to se ještě starat nemusíme, ale... Industriální zóna, dáme statistiky. Ne population, ale mě zajímá employment percentage. Available jobs. To taky není ono, mě zajímá prostě, jestli to nějaký nezaměstnaní obyvatelé, ale to tady evidentně nezjistím, tak na to koukám. Máme furt strašně moc obchodu. Taky než to se... Chtěl jsem se zeptat, co se ti nelíbí, ale... Aha, vy tady nemáte žádnou nemocnici. No, tak tohoto musíme napravit. Šup aspoň jednu sem. Šup aspoň ještě jednu sem a tomu trošku to vylepšíme. Tak to vypadá už mnohem lépe. Hasiči... Hasiči to nemají pokrytí tady nahoře, tak je tam dáme, jinak to vypadá, to je pokrytí všude. A policisté, ty by se šikli jedni tady. Jak to vypadá taky dobře. A education. Základní vypadá dobře. Tady by to chtělo určitě další univerzitu někde tady. To byste určitě využili. A vysokou školu, no to bych taky mohl jednou postavit, ale evidentně ještě ne teď. Ne, vy nemáte problém s odpadem. Věřte mi, že vy nemáte problém s odpadem. A jestli jo, tak to je váš problém. Čistě váš. Sakra. Tak to musíme ještě trošku prodloužit. Je tady toho málo. Tak výborně. Teď už tady snad žádný problém mít nebudete. No, oni i ty parky to teda schytali evidentně. Ne, ne. Dobrý, nejme tomu. A to tady vypadá dobrý. Takže jediný dopravní problém, který máme, tak je tady. A jezdí tady jenom auta. Jezdí tady 4 miliardy těch... těch autíček, který odvážejí tyhle ty hnusné věci. Ježíš, tady jich je. Možná není dobrý napadávat všechno na jedno místo. Bůh ví, to se nejsem úplně jistý. Ale to se tím asi starat nebudeme, protože zatím to všechno funguje. A mě už ty obchody začínají pomalu štvát. Aha, tak to nejsou dokonce obchody, to jsou... kanceláře. Tady jsou obchody. Tady ty kanceláře chtějí... Koho pak? Educated worker. Když máme hodně edukovaných lidí, možná by to chtělo... Jo, tady, dobrý. Tady se musíte ještě edukovat teprve. Tady to vypadá podle mě docela dobře. A tohle to potřebujeme určitě. Kolik potřebujeme? 75 tisíc?
Ježíš Maria. OK, tak to budeme určitě potřebovat. Co tobě se nelíbí? Malá hodnota pozemku? Cože? Máte všude parky? No, máte vedle sebe park. S dovolením, ale tohle není žádná pravda. OK, ale každopádně já mám takový tušení, že jsme dosáhli toho se 15 minut, jak jsem říkal, ten díl pondělí interní bude vždycky trošku kratší, to má to málo času. Co jsme dnešním díl vlastně udělali? No, v podstatě nic moc, tady jsme postavili nějaký kanceláře a trošku jsme to tady upravili, ale jinak jsme neudělali v podstatě nic tak velkého. Bohužel i takovéto díly musí být. Doufám, že se vám to i přesto líbilo. Pokud se vám to dále líbilo, tak určitě bych uvítal like. Vy mě podpoříte tím, že byste mi dali like, byl bych strašně moc vděčný. A já bych řekl, že toto bude všechno. Já se maloučím a těším se příště u dalšího videa. Už zítra u konečně normální délky, jako 20, 25, 30 minut. Takže, jak jsem říkal, já se maloučím a těším se příště u dalšího dílu. Takže zatím.